Už jste někdy slyšeli o dobrovolnictví? To je parádní věc. My tady tím žijeme v Litomyšli už 4 roky. Máme tady skvělý dobrovolnický programy a spousta mladých lidí už se k nám zapojilo. Chodí pomáhat dětskám v programu Daniel do nízkoprahového klubu v Litomyšli a doučovat děti nebo do domu a dětí mládeže, hrát si s nima. No a máme i spoustu mladých odvážných mužů, kteří se nebojí chodit za babičkama, za dědečkama a povídat si s nima a dávat si s nima kafíčko někde v cukrárně. Je to super věc. Perfektně tím člověk vyplní svůj volný čas a může taky konečně zlepšit něco na tomhle světě. Takže nekecám, se podívejte na naše dobrovolníky, co na to říkají. Ahoj, jsem Zuzka, jsem studentka, studuji sociální pedagogiku a jsem v dobrovolnickém programu Daniel. Dozvěděla jsem se o tom od kamaráda a taky přes facebookový profil dobrovolnického centra. Chodím pomáhat na základní školu k dětem od 1. do 5. třídy a děti mám ráda, jednou bych s nima chtěla i pracovat v budoucnu. Doučuju děti a snažíme si nejen se učit, ale i si hrát mezi tím, takže hrajeme Pexeso, malujeme a různé hry další. Děti jsou fajn, člověk se s nima vždycky vyblbne. Ahoj, já jsem Martin, jsem student a jsem v dobrovolnickém programu Gabriel, který se zaměřuje na pomoc, respektive na volnočasové aktivity se seniory. Dozvěděl jsem se o něm z Facebooku, který mě následně odkázal na webové stránky Farní charity. Tady jsou popsány různé dobrovolnické programy, plus fotografie z akcí a podobně. Prostě všechno, co se týká dobrovolničení. Chodím pomáhat jednou týdně, chodím pomáhat babičkám a dědečkům do Jindrovy vily, což je takový domov důchodců tady v Litomyšli. Ten vztah je takový přátelský, hodně si povídáme, prostě děláme všechno, co nás napadne. Tak, dobrý den, paní Vlková. Já se vás zeptám, jak se máte? No já se mám furt dobře, já jsem taková, říkám, optimistka věčná. Byla nějaká legrace. S koupením už mám zkušenost, že se nemusíte bát. Nemám v plánu vás dneska vyklopit. A teď vám ukážem kousek z naší každoroční akce, kterou tady s dobrovolníkama pořádáme v zahradě Jindrovy vily. Jmenuje se to Odpolední čtení Máchova máje a děláme to vždycky pro seniory tady z Litomyšle a pro širokou veřejnost a vůbec všechny milovníky poezie. Tak se koukněte, jaká je to sranda. Čechové jsou národ dobrý. Možná tak jsem akorát, jak se nám slyšet? Asi myslím docela dostatečně, ne? Až bude někdo číst pomalu. Nešťastný, jenž blouzil ká, nechce k Čechovi obrát. Ten mu rychlou pomoc dá, byť i Čecha nepřítelem, nešetří Čech jeho vin. Ty takhle rozumět? Jo. Vlastně? Asi tě. Byl pozdní večer, 1. máj. Večerní máj byl lásky čas.
Hrdličin zval ku lásce hlas, kde borový zavánil háj. On nejde, již se nevrátí, svedenou želtu zachvátí. Hluboký vzdech jí ňadra zdvíhá, bolestný srdcem bije cit. Protože jest uvězení dán a kolem má být odpraven. Kolem vše přikrývá. Dává mi to dobrý pocit a myslím si, že přispívám dobré věci. Na světě to funguje tak, že člověk musí všechnu tu energii, kterou dostává, by měl právě že i dávat. Myslím si, že to je dobrý skutek. A dodává mě to energii, když vidím prostě ty starý lidi nebo vůbec lidi okolo mě, když se usmívají, když z toho mají radost. Většinou chodím na akce typu Čtení máje, chodím na akce jako Anděl na čerty a na Tříkrálovou sbírku. Chodila jsem doučovat děti na základku a chodila jsem k seniorům si s nima povídat. A takhle ty akce Čtení 1. máje, čerty a Mikuláše. No, já si myslím, že se mnou asi shodnou jiní lidi, že to je prostě strašný zdroj radosti a asi proto, když člověk vidí, že třeba i někomu pomůže, tak to je velký štěstí, velký dar. Dobrý pocit. Dobrý pocit. Budu se o to co nejvíc snažit. Určitě, baví mě to, vždycky si nějaký čas najdu. Já doufám, že jo. Když to půjde, tak jo. Ano. Určitě. Dobrý. No, tak jste to viděli. To byl průřez našich dobrovolnických aktivit, krátkodobých i dlouhodobých. A jestli vás to zaujmulo, tak se můžete podívat na náš facebookový profil Dobrovolnické centrum Litomyšl, kde najdete víc informací, i fotografie a dozvíte se i víc věcí, jak se dobrovolníkem stát. Pro studenty je to perfektní možnost, jak poznat nový lidi a kámoše a taky získat praxi do svého budoucího profesního života. Pro všechny ostatní je to úžasná příležitost zlepšit něco na tomhle světě a udělat další lidi šťastnýma. Protože dobrovolníkem se můžeš klidně stát i ty a dokonce i ty. A hlavně dobrovolnictví, to je otázka cti a dobrá vůle, ať je vidět.